Tak dámy a pánové, nevím, teďka jsme nasvícený tak nějak jako hodně zvláště, za celý den jsme tak dobře vidět asi nešli, vzhledem k tomu, že se nám stmívá a ty světla tady na podiu začínají mít svůj význam. Za chvíli vystoupí kapela Kex. Yeah. O ní něco víte, každopádně už jsme taky o ní něco řekli, to, co teď uslyšíte, samozřejmě bude stát za to, bude to znovu v rokovém ražení. Doplňu, pokud vás bude zajímat tahle kapela natolik, že byste od ní chtěli koupit i CDčko, pak se tady mezi vámi bude pohybovat muž, který má na hlavě takovou letní čepici, zvršku je černá s logem Bloka, ze spodu to má oranžový kšilt a prodává za 240 Kč CDčko od skupiny Kex, takže klidně můžete udělat radost, jak jim tak samozřejmě se bude, že si ono CDčko pořídíte. Zatím víme informaci takovou, že přibližně do 10 hodin by to všechno mělo trvat, protože pak by to mělo končit, jenomže pokud se vám kapela Kex bude natolik líbit, že byste chtěli víc a víc a víc, tak v podstatě dokud budou schopni zpívat a hrát, tak vám hrát budou. Takže můžete hodně křičet, hodně si přát, aby hráli a možná tady budete do rána, i když kdo ví, kdo tohle všechno vydrží. Tak jenom k té kapele Kex připomínám ještě jednou, už jsem to říkal, že jde o kapelu, která byla založena v roce 1981 Petrem Dudíkem a Štěpánem Kojanem. A samozřejmě ta jejich muzika je protkaná rockovými rytmy a rockovým podkladem, dalo by se říct, který má na svědomí formace jako Deep Purple, po případě Sweet Slade a další. No, to už je dávno. Takže nám nezbývá nic jiného, než vám popřát, abyste se dobře bavili. My dva se s vámi už rozloučíme a opět děkujeme za pozornost, že jsme tady s vámi mohli být na dalších cvikovských pálových slavnostech a budeme doufat, že se s vámi uvidíme tady opět za rok a možná už trošku i bez deště. Takže se hezky bavte a hezký večer. Hezký večer a naslyšenou. Nebo to mám.